Takže ahoj. Bych se v následujících vycházkách chtěl pověnovat lovu ryb na kukuřici. Chtěl bych s ní jak krmit, tak na ní i chytat. Takže sem vám teď hodím pár vycházek, co se povedlo. A užijte si video. Kdyby přišel takovýhle krasej lisáček na kukuřičku. 4 kukuřice pod háček. Raketkou jsem tam naházel, tak 7 raketek možná, kukuřice. Nějakou peletku jsem tam k tomu ještě hodil. A už to je druhej, no, kapřík, takže pecka. Budeme opustit. Takže mi přišel takovýhle kapřík. 48. Zase 4 kukuřičky pod háčkem. Takže pecka, budeme ho vrátit zpátky do vody. Budu moc rád, když se tady na kanále přihlásíte k odběru. Nic vás to nestojí a mě to moc podpoří. A skoro 95% z vás, co pravidelně sledují moje videa, tak u mě nemá odběr, takže budu moc rád, když ho tam nahodíš. Takže mi tady přišel takovýhle krásný kapr. 62 cm. Na kukuřičku. A ještě mi tady přišel do toho druhej. Prstní poutěr máš špatný. 49. Pecka. Taky na kukuřičku pod háčkem. Tak je půjdem pustit. Tak. Ušlo někoho dalšího. Super. Mě přišla další krásná jízda. A tam takovýhle krásný kapřík. 51 cm. Myslel jsem teda, že bude trošku větší. Podle toho souboje vypadalo, že třeba 5 pade. Ale tak krásnej kapr. Zdravej. To půjde pustit. Mám na kukuřičku. Na 3 kukuřice pod háčkem a mura okolo metru. Pecka. Tady zdolávám tak 5 minut a zatím se nevzdává. Na
tří kukuřice pod háčkem. Pecka. Pecka, pecka. Ještě ho půjdeme zvážit. Budeme ho pustit. Rozplaváme cca 10 minut. V tu chvilku vypadá, že půjde a pak zase odpočívá.